Aygo Formula. Jsou to vozy Formule Easter, Formule Mondial, známé z 80. let. Ale naštěstí tady máme disciplinované fanoušky. Místo mistrovství Evropy. Moderní zpátky, když času měří, je to vždy také velice nebezpečné. Na počest tří nejrychlejší sjelka Masarykova okruhu. Ve formulí Thomas Hoffmann, Jakul a Nils Holger Wilms. Thank you.
Tohle je výjezd, je zatáčky Kevina Schwarze, takže toho výjimčího místa, pokud se nepotřebuje, to je člověk, tady máme přehled na to.